Trenírkárna.cz přináší seriál zaměřený na ženy, které výrazně přispěly světu spodního prádla. V dnešním díle se zaměříme na velice sympatickou trojici. Čeká vás Ashley Graham, Heidi Klum a Kate Moss. Jste připraveni? Jdeme na to! Ashley Graham. Kdysi dávno někdo řekl, že krása znamená být štíhlá pomalu až na kost. Ale Ashley Graham se tomu vysmála a zbourala velkou řadu stereotypů. V roce 2016 se stala první modelkou prádla nadměrných velikostí, jež se objevila na obálce plavkového vydání magazínu Sports Illustrated. Modelka aktivně bojuje proti diskriminaci nejen v modelingu. Právě kvůli svým křivkám slýchávala velmi často: ne, si tlustá. Ale za poslední roky svět konečně dospěl k pravdě. A sice krása je různorodá. Ashley má za sebou mnoho úspěchů, ale k těm největším jistě patří fakt, že k ní vzlíží ženy z celého světa. Heidi Klum. Heidi zvládá naprosto vše. Nejenže patří k nejúspěšnějším modelkám na světě, ale také navíc umí moderovat, hrát, navrhovat a podobně. Její kariéra začala ve věku 18 let, kdy vyhrála modelingovou soutěž. Tvrdá práce vyústila ve spolupráci se značkou Victoria's Secret a později se dokonce stala Victoria's Secret andílkem. Poté přesídlila do televizního světa v rámci úspěšné show Project Runway. A později se připojila k porotě pořadu Amerika má talent. Mezitím však ještě stihla založit značku Heidi Klum Intimates a svět tak spatřil a pozitivně přijal její vlastní kolekci spodního prádla. Hashtag frajerka. Kate Moss. Kate Moss si většina lidí spojuje se značkou Calvin Klein a drogami. My však nejsme bulvár, proto se zaměříme na kariérní úspěchy. Objevena byla v roce 1988, když se vracela z rodinné dovolené. V té době jí bylo 14 let. Již po prvním focení zaznamenala velký úspěch. Oproti tehdejším modelkám byla malá a štíhlá, což však odstartovalo nový ideál krásy v modelingovém světě. Postupem času se stala tváří každé úspěšné značky v oboru, ale její nejvíce ikonický počin byla zmíněná spolupráce se značkou Calvin Klein. Máme za sebou tři osobnosti, které výrazně přispěly světu spodního prádla. Kdo z nich je podle vás největší frajerka? Napište nám váš názor do komentářů. Lidi, co takhle skvělé spodní prádlo? Trenírkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.